vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady se Sárou. Jo, čau lidi. Dneska jsme šli, kde jsi? Do McDonaldu. No, a jak tam... jistě víte, Samík je v Německu a šli jsme do Mekáče německého a víte, v Německu mají filet o fish, Jo. bracho. A Samík už to teda zkusil, ale nevadí, udělám vám taste ještě jednou a popíše vám, jaké to je. Tak jo. Zkus to. Lidičky. Jaké to je? Je to dobré. Takové kyselé, jestli máte rádi. Taky, že doporučuju hodně. Jo. Zajít si do Německa třeba i na 2 týdny a zkusit to, protože pak Lidičky, je to crazy kombinace. Nevím, Ryba. nějaká omačka, ryba na tom cheddar, ty vole. A ještě to je v takové té housce. vypadá jak Je tatarka to třeba. úplně crazy lidi, kombo. Ale doporučujeme to. I ti, co nemají rádi ryby, když to zkusíte, tak budete to chtít žrat každý den. Jíst každý den. A očekávejte video na mém kanále o opening mého nového mobilu. Ano. iPhoneu 16 Pro Max. Sranda. Ne, Sranda, jo lidi, sranda. sranda. No. Teď nevíme, jestli mi přijde, jakože, nebo budeme muset to jiný, ale fakt očekávejte opening mého mobilu. Pak vám ukážu z toho mobilu záběr, jak s čím natáčím, jo, tady v Německu. A co, ty nechceš zkusit filet o fish? Ne, jsem to měla. Vlastně jo, no. Tak lidi, mám říct o tom? Po té písničce? Lidi, na mém kanále i na Samíka kanále bude písnička. Jo. Těšte se na to. Těšte se moc, protože bude to smutné. A hned po týdnu vám vydáme letní písničku. Jo. To bude hit roku, hit leta, bracho. Hit. Těšte se na to. Jo. Těší to. Lidi, omlouvám se, mně se to vyplo samo, takže uvidíme se u dalšího. Tak jo, čau.